Takže tady to jde, Kája, guláš, nejlepší frér. Koukneme se a jedem. Lukáš Kaleja. Jako malé. Pojď na ty matrace to jde. Že se bojíš jenom. Bojím, a proč bojím? No, dobrý. To je zase Kája. Ty tady si dostal to na piču. A tohle je zase Lukáš. Kaleja. Já nemusíš to udělat. Ale ty jsi jako skočil, no má švihem, ne? Jo, švihem, musíš. To je lepší. Lukáš Malia. Malina. Lukáš Malia. Ty vole, no nic, to bylo. Je to tam!